Mám tady knihu. Knihu ano. Evy Haniakové, Císařovna fotbalu. Ta kniha je čerstvá. Mám samozřejmě jeden exemplář pro vás, pro hosty, takže to rozdáme potom na konci. Evo, o čem to je? Co tam je takové, to, co byste nejradši vypíchla teď? No, asi bych nejradši vypíchla tu statistiku, protože ta se tvořila velice, velice těžko. Protože bohužel nejsou žádný materiály, není dostupnost o ničem, takže jsem vlastně čerpala ze svých teda zásob, ze zásob svých spoluhráček a tak dále, protože nikde o ženském fotbale se nic nedoví. Aha. Já jsem někde v souvislosti s vámi četl, že podle vás rozdíl mezi mužským a ženským fotbalem je ze 70% v hlavě, v neprospěch žen, že ženy se hůř smiřují s různými věcmi, jako je třeba nešťastně inkasovaný gól, nebo když fanoušci někoho urážejí z publika. Je to tak? Je to tím, že vy ženy jste labilnější teda? Já bych nechtěla říct labilnější, ale určitě to, co jsem řekla, tak to jsem čerpala z vlastních zkušeností. Protože vím, že hráčky si sebou i na to hřiště nesou nějaké problémy, které je potom svazujou a tak dále. Ano? Petr má záchvat, ne, on má záchvat. Petr zakašle a už se všichni smějou. Ne, já jsem to nechtěl glosovat, já jenom přemýšlím, je to teda tak, že jako dostanou gól holky a víc jsou smutní než my? Ano. Určitě, určitě. No víc než ty určitě. Ty, když dostaneš gol, tak je to jedno. Ne? Tak on ví, že dva dá a vyhrajou. On je smutný. Ale já si myslím, že když hraje v útoku, tak do té obrany se moc nedostane. Takže moc jako smutný bejt nemůže. On se to ani nedoví. Že on ani neví, že dostali gol. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.